Ahoj, já vás vítám u dalšího tutoriálu. Dneska si nebudeme ukazovat vůbec nic složitého, jenom takový malý tip, o který mě poprosil jeden z mých odběratelů přes soukromou zprávu. Nedařilo se mu oříznout obrázek a potom ho uložit tak, aby jakoby ten obrázek pořád neměl, aby neměl ten to pozadí. Pořád se mu to vlastně ukládalo tak, že tam bylo pílý pozadí. Tak si dneska, jestli někdo má takový problém taky, tak si dneska ukážeme, jak na to. Tak já jsem si ve Photoshopu otevřel tenhle obrázek. Tady se vám to vlastně ukáže jako nová vrstva, to znamená, že na ní takhle dvakrát poklepeme a dáme OK. Tady se nám ztratí ten zámek, to znamená, že už ji můžeme editovat. A teď vlastně já trochu navážu na ten tutoriál předchozí, kde jsem vlastně ukazoval, jak se zbavit pozadí. A tady vlastně bychom to mohli udělat podobně, akorát, že my tady vlastně máme to pozadí jenom bílý a ten náš obrázek je černý. Takže se dá udělat taková finta. Když klikneme na zase nástroj mazání pozadí, nebude to nástroj mazání pozadí, ale bude to nástroj kouzelná guma. A tenhle nástroj prakticky vymaže všechnu barvu, na kterou vlastně já kliknu. To znamená, když já teď jednou kliknu na bílou, tak vidíte, že vlastně všechna bílá se ztratila. Jo, nevymazalo ten obrázek, protože ten už je vlastně černý. Tak když já kliknu tady, teď si to přiblížím a zase tady ty vlasy a trefuju se jenom na bílou barvu a Photoshop nás ty bílé barvy zbaví. Tak tady ještě. Tak já to nebudu dělat celý, to jenom takhle, abyste věděli, že to funguje. Tak teď, když máme takhle ten obrázek uložený, nebo když ho máme takhle upravený, tak ještě si ho můžeme oříznout, to znamená, když dáte C, tak se vám tady otevře taková značka C jako crop tool, jako oříznutí tady, a takhle se vám si vlastně vyznačíte, jak ten obrázek chcete zmenšit. To, co se vám označí šedě, tak to půjde z toho obrázku pryč, to znamená, teď dáte jenom Enter a ten obrázek se vám takhle pěkně ořízne. Tak, já ho uložím dvakrát, dám soubor, dám uložit jako a uložím ho na plochu jako obrázek JPG. Ne, já ho budu ukládat jako obrázek 1. OK. A teď ho uložím ještě jednou, dám uložit jako na plochu a uložím ho jako PNG. Obrázek 2. Tak obrázek 2 PNG. OK. Tak, teď si vytvořím nový soubor. Tam šířku a výšku 1000x1000. Tohle vypnu. A teď já se přepnu zpátky na plochu. A nejdřív si vezmu obrázek 1. Sem ho zložím a zmenším. A teď si vložím obrázek 2. No a teď je jasně vidět, že když ten obrázek vlastně uložíte jako JPG, tak se vám tam pořád udělá to bílé pozadí. Ale když ho uložíte jako PNG, s tou zkratkou, nebo vlastně s tou koncovkou PNG, tak se vám uloží už bez toho pozadí. To byl vlastně ten hlavní problém. Já JPG vůbec nepoužívám, protože se to pixelatí, sice to má menší velikosti ty soubory, ale tady jde hlavně o kvalitu, takže já ve Photoshopu zásadně používám obrázky ukládat v PNG a už by se vám neměl takový problém stát, že by vám tam zůstalo to bílé pozadí. Tak já se ještě přepnu zpátky na ten náš původní obrázek, kdybyste takhle ten obrázek měli a chtěli byste třeba na něm změnit nějakou barvu nebo cokoliv, tak si vlastně na tu svoji vrstvu poklepete dvakrát a v tomhle menu si můžete dát překrytí barvou a tady už si vybíráte, jakou chcete barvu, anebo třeba překrytí přechodem.
Jo, tady máte spoustu přechodů. V příštím tutoriálu ukážu, jak si nějaký přechody vytvořit a jak si nějaký nainstalovat. Takže, protože mi přes víkend spadly Windowsy a všechny moje přechody a barvičky se mi z Photoshopu ztratily. Takže jsem naprosto šťastný a budu muset všechno najít a nainstalovat znovu. Tak rovnou o tom udělám video. Tak já doufám, že jste se dneska aspoň kousek naučili. Bylo to takový krátký, spíš to byl takový tip než tutoriál. A já vám děkuji za vaše komentáře, hodně mi pomáháte, co se týká videí, co dělat dál, takže se těšte na další tutoriály, do příště a mějte se, ahoj.